Nejčastější chybou chytrého inženýra je optimalizovat něco, co by vůbec nemělo existovat. Proč to lidé dělají? Všichni byli na škole vychováváni k tomu odpovídat na otázky. Konvergentní logika. Takže profesorovi nemůžeš říct, že jeho otázka je hloupá. Dostal bys špatnou známku, musíš na tu otázku odpovědět. Takže všichni mají v podstatě, aniž by si to uvědomovali, mentální svěrací kazajku. Budou pracovat na optimalizaci něčeho, co by jednoduše nemělo existovat. Udělejte požadavky méně nesmyslné. Vaše požadavky jsou téměř určitě na nic. Nezáleží na tom, kdo vám je zadal. Obzvlášť nebezpečné je, když je zadal chytrý člověk, protože je nebudete dostatečně zpochybňovat, ať už jste kdokoliv. Každý se někdy mýlí. Opravdu se snažte tu součást nebo celý proces odstranit. Tohle je velmi důležité. Jestli občas nepřidáváte věci zpět, neodstraňujete dostatečně. Lidé mají tendenci říkat: přidejme tuto součást nebo krok procesu pro případ, že by se to mohlo hodit. Jenže argumenty typu co kdyby můžete použít prakticky na cokoliv. Třetím krokem je teprve zjednodušování nebo optimalizace. Až třetím krokem, ne prvním. Nakonec se dostanete ke čtvrtému kroku, kterým je zrychlení celého cyklu. Postupujete příliš pomalu. Musíte jet rychleji. Ale nezrychlujte, dokud nejdřív neprojdete ty předchozí 3 kroky. A teprve posledním krokem je automatizace. Já osobně jsem udělal chybu, že jsem všech 5 kroků dělal v opačném pořadí. A to hned několikrát. Automatizoval jsem, zrychloval, zjednodušoval a pak odstraňoval.